Takže ahoj lidi, já vás vítám u mého prvního dílu na hru Minecraft. Tak já jsem jenom trošičku začínal, no. Ale to vám snad nebude vadit. No a první díl tak asi bude kratší takovej, no. Jo, myslím, že bude kratší. A vy to uvidíte úplně blbě. Když uvidíte celou obrazovku, ale bude to tam takový asi možná blbý. Já to tam zkusím nějak zprovoznit, abyste to viděli co nejlíp. Tak. No, já mám málo dřeva, takže si musím nakácet nějaké dřevo. No, jinak mám tady stáhnuté mapy, třeba jako parkour, nebo prostě parkour, mapu, nebo servery, ale ty servery mi nějak nefungují, no. Ale to je jedno. Někdy bych mohl natočit video z parkouru, mapy na parkour, ale to fakt nebude to příštěna. Tak. To je to, jak jsem říkal, to je to video. No, a já se takže prostě nevím, že mu ovca, já chci no obrátky. Jo, máme. Dáme, by se mi to mohl prozkoumat. No, a tady to se ovládá trochu těžce. Jo, tady to je celkem velký ostrov. Já nevím, jestli je to přímo ostrov, ale já nevím. Samozřejmě ne. Máme zase to dobrý. A kráva. Jaký budu zamít? Já jsem můj očekávejte hodně otravných reklam, to opravdu očekávejte, toho se nezbavím, protože já mám přece ten Minecraft, ten Crafty Guide, nebo co to je, já to prostě nevyslovím správně, já prostě musím říkat místo tamto, tak říkám prostě Guide, no, accept, tak, hold to nevím vyslovit. A tam bývají hodně reklamy. No co, no. Pojď sem ty, prase, pojď sem, slepice, tak, dobrý, no. Já se asi rozkovat tento ostrov nějak zabijím jinak zatím mám vyplé příšery, protože já jsem opravdu srabík. No tady to je fakt velký. Tak, když se asi uvidí. Jo, tak. Jo, tak tady bude, tady je to docela pěkný. Zatím se tady uvidíme. Jo, to je tenhle ostrov, tady už jsem byl. Tady vypadal takhle. O tom ani nevím. No a tady postavím všechno. To video bude jenom krátké, ale ono už bude, teď ho ukončím to video, no ale ty další videa už budou další, co se nemusíte bát. Tak, no a já se s vámi pro dnešek teda loučím a my se uvidíme u dalšího dílu.
Lagi. No, vypnout.